Porazil mě. Len v salonu, vole. Jdu chcát, vole, zkuste mě. A teď bude vlak. Nebude. Neděkej. Ještě video do prdele. A já už to zás. Jo, za to, že stolem. Já to točím, ale nemůžu se dívat. Povedlo se, jo. Tak už to vím, ty si potřeboval vyhrát, aby se spoukli. Asi nemáš nativu. Já jsem to dnes taky, no. Tam byl skleničky. Dobrý, mě netrefil.